Mirek zde takhle vítala se vůbec na písek a dneska to je motorka. Co tady uděláme? Jestli to poznáte, tak s kým to hraju? Víte, kdo to je? Není to ta Antejka? Ale možná to označím. Okay. Jestli to nějak buguje. Jestli si na to podívat, tak posunu vám. Podívám si, že má prémium. Teďka fakt koukám do kamery. Nice. Jsem je v baráku Brookhaven. Tam není můj barák, tady je jejich. To jsem měl dát spíš naproti. Křeslo asi se budeme opalovat. Nad světlem. Světlo jako slunce. Nejhorší je ten edit. Tak nice. Já nevím. Já bych chtěl spíš jako stream. Někdy se budu smát jak Pennywise, jako Fizzy. Fizzlový klaun. A děcko. Nice. Dostal jsem hračky. Možná i ne. Nejhorší je, že jsem editoval jenom video a už jsem na to závislý. Mám to. Vlastně mám si banán. Hodím ho sem. Hej. Počkej. Pryč. Dobrý. Tak. Dneska lepší. Musím nemám chodit, co? Když tak, kdyby se tady něco stalo, tak mám to na kameře. Tady takhle to, jak mě to špehuje. Aha, tak nás se nemůžeme dívat. Tak asi chce. Jinak je sobota. Jestli leknu dá like a odběr. Jinak máte tady označenou úplně celou obrazovku. Jsem na mobilu. Nice. Já jsem s webkou.
Počkej, to video je nějaký dlouhý. 5minutový asi. Jo, 5minutový video. Aha, takže jdeme spát jako. To je nejhorší spaní na světě. Tam čouhá ruka. Tam čouhá prst do deky. A ještě noha. Pětiminutovka. Už to skončí to video. Nebo počkej. 2minutovka. A ještě si to, aby jsem to aha. Takže právě to je tady. Jestli se na to kouká. Jestli se na to teďka koukáš. Tady, který je v tom baráku. Tak asi dostanu mám na 5 měsíců. Záclony. Ještě minutovka, tak lidi, čau a pozdravujte všechny youtubery na světě. Tak lidi, jestli chcete další video s Andrejkou, tak dejte like a odběr a čus.